Vítám vás při sledování dnešních sond. Téma, které jsme si vybrali, je právě teď, kdy je letní sezóna v plném proudu na nejvýše aktuální. Otevíráme se celému světu, přijíždí k nám spousta cizinců, konečně se cítíme svobodně a na druhé straně neúměrně roste kriminalita. A tak jsme si vyjeli do noční Prahy, abychom zjistili, na čem opravdu jsme. Zda se z našeho hlavního města stává velkoměsto se vším všudy. A co jsme natočili, teď ukážeme i vám. Jak je v Praze bezpečno v noci? No tady je hrozně, na Václava. Řekněte mi, když se dáte večer do taxíku na službu, bojíte se? No, obavy mám, samozřejmě. Cítíte se v Praze bezpečně? Ne. Ne? A ne. Proč? Máte špatné zkušenosti? No nemám špatné zkušenosti, ale já si myslím, že bezpečnost, chodíte večer sám, asi těžko. A řekněte mi, nebojíte se takhle sama v noci? Ne. Je už dost pozdě, po půlnoci? Ne. Co vás ochrání? Příslušníci veřejné bezpečnosti? Nevím. Máte k ním důvěru? Ano. Když slíknete uniformu a jste normálně v civilu, prošli byste se noční Prahou s tím, že byste měli pocit bezpečí? No, v současné době ještě tak na osvětlených místech bych předpokládal, že bych mohl projít, ale jako jsou parky třeba Vrchlického sady před hlavním nádražím, tam já osobně bych taky nešel. Proč? Loupeží a přepadání občanů je tam taková spousta, že není tam bezpečnost. Nepracujete nikde? Důchod. Máte důchod. A bydlíte trvalé? Nový bor, dělnická. Co tady děláte v Praze? Dej, poslouchám hudbu. A? Od 1. ledna se v Praze stalo přes 26 000 trestných činů a přečinů. Nepracujete? Nepracuju. Z čeho žijete? Máte našetřeno? Nemám našetřeno. Tak z čeho žijete? Z těch zbytků. A proč se nenajdete práci? Dá se říct v podstatě, že nechci brát. Každý třetí případ je objasněn. Podívejte se na ní, na mě, tak nám patří a to je taky náš dobrovol. Takže my jsme každá jiná, vypadáme jak tři náhodní Doroty, který jsme se potkali. Jsme normální, slušní čtyři lidi, který se leta znají. Nejvíc případů je na Praze 4, 5220. Dej to dolů. Co děláte? Nedělejte. Dej to dolů. Dej to dolů. Dej to dolů, tu kameru, tebe. Jen na Praze 1 počet loupeží vzrostl o 1600%. Ještě do prdele vy, debilové! Můžem se něco zeptat? Na co? Hele, kluci, my točíme sondy, které se týkají o tom, jestli v Praze lidi mají pocit bezpečí. Mamo! To je, počkejte. To je, prostě. Ne, my se ptáme. Ne, ptáte, normálně. Statistika je neradostná, jde z ní strach. Na začátku naší cesty noční Prahou jsme se zastavili na lince 158. Sem voláme, když jsme v úzkých. Odsud jsou koordinovány zásahy bezpečnosti. Připravovali jsme se na pro nás dobrodružnou, pro policisty zcela běžnou noční službu. V ulicích Prahy není bezpečno, to víme. Ale jak to vypadá ve skutečnosti? Ano. Jak to vypadá s kriminalitou v Praze v posledním období? Veřejnost s tou situací, myslím, obeznámena ze sdělovacích prostředků. Nevypadá to příliš růžově. Ten důvod, nebo těch důvodů je několik, zejména začalo to samozřejmě amnestií, potom tím, že plno kriminálních živlů, které nejsou z Prahy, tak se do Prahy sjelo. Protože ta anonymita velkoměsta jim samozřejmě umožňuje bez velkých problémů páchat trestnou činnost a skrývat se v Praze. Pan doktor chce doplnit nebo říct si svůj názor? Tak pokud je o ten stav té kriminality v Praze, tak ten můj názor je samozřejmě stejný, protože máme stejné informace, ta naše práce spolu do značné míry souvisí. Mám pocit, že pokud je o ty příčiny, tak Praha je do značné míry specifické město a vyžadovalo by specifickou právní úpravu, která v současné době není. My teď jedeme s jedním vaším hlídkovým vozem do terénu.
Vy tady víte, kde se prakticky za noc v Praze co šusne. Kam byste nám poradil? Kam máme jet? Tam se určitě nespleteme. No tak je to dost jako... Dejte nám osvědčený typ. No osvědčený typ, takže to bývá Vodičkova u Nonstopu. Pak to bývá v Narcisu. A pak to bývá kolem hlavního nádraží, bohužel. Kde teda v poslední době i ten park hlavní nádraží není bezpečný. Dobře. Já bych tam sám osobně v noci nešel. Tak víte co, my se tam jdeme podívat. Naschledanou. Je 21.30 a naše první cesta vede do Perlové ulice v Praze 1. Známá pražská ulička Lásky v tuto dobu prý právě končí. Víte, že tahle ulice má špatnou pověst? Že to mi úplně jedno, ale... Jak to? Nezáleží na to, jestli má špatnou pověst, že jsem tady já, že s tím mám něco společného. No to já vám netvrdím, já se vás ptám jenom, jestli o tom víte. No mě to vůbec nezajímá. To. Nevíte o tom? No vím, ale nezajímá. Vy máte pas? Ano. A občanský průkaz máte? Nemám už. Proč nemáte, pane Banda? Vy jedete ven? Někam? Chci. A kdy jedete? Asi po zajtra. To vám platí, ale jenom na cestu. Tam a na zpátek. No. No, takže ten občanský průkaz to není doklad totožnosti. Tady máte rodný list, to se. Takže od celý jsme ještě nepřišli na občanský průkaz, bohužel. No, to je teď poslední novou novinka, tohle. Musíte se před náma schovávat. No, před váma ne. Před náma se neschováváte, to je zajímavý teda. To je pořádku, ale příště občanský průkaz. Dobrou noc. Nestálo by za to znovu zlegalizovat nejstarší řemeslo světa a tím jej vlastně dostat pod kontrolu. S ženskou, ale i s mužskou prostitucí se prostě musí počítat. Ale jak jsme slyšeli z úst povolaných, už brzy se snad v Praze dočkáme první legální uličky Lásky. To je moje. Jak dlouho tady bydlíte? Jež vás tady vidím po několikátý. Tady konkrétně v této ulici. Perlova rytířská. No tak já tady se procházím, to jo, ale ne to. Tady se nejvíc procházím. Co ne to? A jedeme na nádraží. Podívat se, kdo do Prahy přijíždí a proč. Takže mi propouštět, jestli si ho máte. Moment. To víte, že ho mám. Jestli za tím vyrušte rebus na uklidnění. 5 bodů dolů. Uklidněte se hlavně vy. Takže 40 korun máte akorát na vlak do Lučence. Máme to v tady. Já jdu stopem, takže... Dobrý večer, co tady děláte? Spím. A vy nemáte kde spát? Ne. Tak vstaňte. A když stanu, tak co uděláte se mnou? No, to vás asi vás nevím, a když nevstanete, tak si vás rovnou vemu. Jo, tam prostě, já tu chodím na brigády. No, tak mu kažte občanský průkaz. No, víte, že jo. A jste odkud? Budějovi. Vy jste byli tady v Praze, jak to vás podívá? Jak jste přijeli? Včera. Prosím vás, odjděte, dejte pokoj. Víte, kdo jsem? Z Ronovské Lásku, Ronov, Lomikare, do ruka, do té, Kozina. To by tam dali dobré. Máte doklady. Občanské průkazy, jestli máte. Haló. Jak se jmenujete? Skvělý Petr. Prosím. Skvělý Petr. Petr? Je to jenom. Skalský Petr. To vám někdo vytáhl všechno z kapec, to vás tady ukradli. To vás tady někdo ukradl. No. Co to měl na zádech? No. Tady se vám, milý Petře, tady máte doklady. Co tady děláte? Bydlíte kde? V Brně, ježiš. Brně, jo, a jedete domů. Tak co vám tu službu nejvíc znepříjemňuje? V současné době je to uzavření záchytné stanice, kdy teda, když se najde podnapilá osoba, která už prakticky
se nemůže ani hýbat, jak je po napilém stavu, tak ji nemáme ani kam umístit. Tak kam ji vozíte? Zbývá, než ji naložit teda do služebního vozidla a předvecí na některou služebnou místní oddělení a tam se osoba hlídá do té doby, než teda vystřízlivý, aby se mu z oddělení pustit, aby nespad pod auto nebo něco podobného se mu nestalo. Tak to se tam za tu noc sejde pořádná kopa lidí. To se sejde i dost lidí. Zadržíme třeba pachatele v loupání do motorového vozidla, přivede se na oddělení, že tam se vyslechne a dřív já věc, ten pachatel automaticky, jakož se jedná o závažnou trestnou činnost, se zavíral. Teďka nám ho nikdo nezavře, takže po výslechu ten pachatel ráno, měl chytne třeba v noci ráno, z oddělení odejde a třeba za dva dny ho chytne ta hlídka zase vloupání do vozidla a takhle to je dokola. A proč prokurátor nepodepíše příkaz k zadržení? No, všichni příslušníci se asi myslí, že teď je doba, kdy se všichni bojí o něčem rozhodnout. A my se vlastně honíme dokola s těma jednýma samýma lidma. Pane doktore, na služebnách si příslušníci stěžují, že dají návrh na vzetí do vazby a příslušný prokurátor ho odmítne podepsat, takže musí pachatele pustit na svobodu. No, podívejte se, my jsme měli takovou dohodu, že s náčelníkem vyšetřování, že pokud k takovým případům dojde, tak nám budou signalizovány a my si to prověříme, protože ten prokurátor na věc může mít jiný názor. To znamená, že tam, jak si ta stížnost, k tomu se nedá nějak konkrétně vyjádřit v této obecné rovině. A na druhé straně vím o dvou případech z poslední doby, kdy tedy podle našeho názoru byly dány vazební důvody a z místního oddělení nebyl podán návrh a ty pachatele byli propuštěni. Takže já bych to nějak nedramatizoval, prostě chyby se můžou stát, ale musíme se na ně navzájem upozorňovat a musíme tedy se snažit, aby se to zlepšilo. Přijeli jsme sem na místo na volání 158 netrýstněný. No. Po přijeli na místo jsme zjistili, že se tam nachází 4 osoby, které jsou velice ruční. Je 1 hodina, upozornili jsme, že je noční klid, jo. Řekli, že se s náma nebudou bavit, že jsme skurvěsení. Jo. Já jsem je vyzval, aby mi předložil občanské průkazy. Na to muž, který sedí tam v autě, Ten mladý vedl popelnici a hodil jí po autě. Tak jsem dával, samozřejmě jsem dal posilu, že jo. Byl po druhý vyznán, aby předložil občanský průkaz a na velitele se vrhl s tímhle tím mužem. Nemáš žádný rozum za mýho tátu, jo. Foďte mě, tady jsem, od toho jsem tady, foďte mě. No, nedělej za sebe, zase ještě. Tak. Ty lidi chtěli odcházet normálně domů, že pojedou domů, jo? A příslušníci tady chytli toho jednoho, zvrhli se na něho dva, svalili ho na zem, dali mu klepeta, jo? A otáhli ho do auta, bezdůvodně, on nic nedělal. A proč na ně házil popelnici a vytáhl nůž? Prosím, není pravda, žádný nůž nebyl vytažen. Já jsem se díval od samého začátku, není pravdou, že on vytáhl nůž. Žádný nůž tam nebyl. Volali o pomoc, že chtějí teda, že tady mají velkou výtržnost. Přijedu tady takovýhle blázinec a ten mladý kluk v tom černém obleku vylít ven a ten druhý s tím kabelem a na mě nastoupili a přitom já jsem teda jako s nima neměl co dočinění. No když se mnou praštil vozej tady a šahnul dozadu a kluci ho chytli za ruku a tam měl takovouhle kudlu za zádama. No ten druhý s tím kabelem jak nepříčetný. Začali tady se s náma rvát, já vůbec nevím, o co šlo. Jak to? No, stává se nám to často během noční služby. Běžně, ne. Když jsme tak jezdili, tak se ve štábu říkalo, že ty vaše peníze, které za to máte, si opravdu zasloužíte. Na kolik si přijdete za měsíc? Za měsíc si vydělám i s přídavkama na jedno děcko 3700. A teď mi řekněte, co všechno musíte snést? Co všechno musíme snést? Různé urážky, nevíme, jak to může, kolikrát jsme napadení v přirvačkách, to se... Člověk, dokud nemá nějakou zmožděnou nebo zlomenou ruku, tak se vlastně k tomu příslušníkovi nic nestalo, protože má hromadu času v práci, s prací, ale nemůže běhat vlastně po soudech, kdy ten dotyčný pachatel se tam kolikrát třeba třikrát nedostaví a to máme všechno zvolna, na úkor svého volného času. A je v tom hromadu ještě předvolánek na prokuraturu, k výslechám a tak podobně. Zasvítně do očí. Vypni to. Já to tady v Praze chceš od Hradce. Teď jsem přijel. Jsme východu Češi. Podívat, jo. Ne, mám to lidní suverénně. To máte do televize, jo? Ukažte mi tu občanku. A proč? Mě svítí do očí. Kvůli tomu. Jste byl dobře vidět. Viděli, my nemáme. Běž dál ode mě.
Není totalita. Ukaž to, ne. Kurva, neserte mě, nebo půjdu na charitu. Půjdu k vám. Na roh tam, na Václavák. Pokud si neserte mě. Dobrý večer, ukažte mi občanský průkaz. Nemáte kde spát? Ne. Bydlíte kde? Ne, nebydlím, čekám na ubytovnu. Čekáte na ubytovnu, no. Tady v Praze máte dost toho ubytovnu, no. Jo. Dobrý večer. Orbán. Aby, jako 35, prezentováku, Urban Gejzováč. A jak jsme šli, pánové, dobrý večer. A bych vám nabíš šampaňský, nechcete? Je červený. Filmu tak spí, na mě nefilmujte. A vy byl potom v televizi moc na mě, já jsem nechal. Proč? Kluci, čemu se chystáte? Ke spánku? Ne, nebo oslavujete něco? Jenom tak, čekám na vlak. Jste z Prahy, nejste? Tady jako Sima. Já jo, z Malostranský. Aha. A vy? Z Chín. Odkud? Já jsem z Japonska. Vy jste z Japonska? Jo, já jsem z Japonska, ne. A víte, že jste na Japonce docela vyrost? A nemáš k mý oči. Cigaretu, Matěj, cigaretu. Nemám cigaretu. Proč lidi tak bydně žijou? Mnohokrát propadli papír, že tačku srazil auto a je v nemocnici. Co říkáte? Že tačka srazil auto a je v nemocnici a ten zbytek má u sebe na to občanka. Já už jsem to měl nějak měsíc mít. Pracujete kde? Nikde. To potvrzení pozbývá platnost 16. května. A vy? 90. Momentálně nic. No a jak pojedete někam, když nemáte peníze? No tak nemáte peníze. Ne, tadyhle nic. Váš kamarád. Bydlíte v Brně? Co hledáte v Praze? Já tady jdu za kamarádem pro bundu. Co sídliště Jižní město? Tam je klid? Dobrý den, mohu se vás na něco zeptat? No na co? Řekněte mi, jste mladá, krásná, máte pocit bezpečí v Praze? Bojíte ne. se? Bojím se a bezpečí pocit nemám teda. A čeho se bojíte? No to je... Znám dost případů, kdy tady někdo někoho přepadl. Tady na Jižním městě? Tady na Jižním městě i v okolí. Jednak bych vám rád pomohl s tačkama a pak bych se vás rád zeptal, jestli máte v Praze pocit bezpečí. Nemám. Jak to? No nemám, protože se dějou ošklivé věci kolem. A ten pocit té nebezpečnosti se zvyšuje nebo byl pořád stejný? Zvyšuje. A čeho se nejvíc bojíte? No tak nejvíc se bojím, že prostě lidí ošklivých, co se to s námi nemyslí dobře. A kdo nám pomůže? No musíme se dát dohromady zase, jako to bylo hned po listopadu. Jdeme trošku od sebe. Jak nestojíme u sebe, nestojíme za sebou. Máte pravdu. A jak se díváte na práci příslušníků VB? No, nejsou všichni špatný. A bez nich by to taky nešlo. Někdo to dělat musí. Dobrý večer. My bychom potřebovali pár informací. Pustíte nás dovnitř. Co potřebujete? No, potřebujeme se vás zeptat, jak to vypadá na Jižním městě dneska v noci. Já tam teď mám akorát strany, jestli se tak půjde dál, ale... Můžeme. Řekněte mi, prožíváte tady rušné noci? Tak ono to rušné noci, to je slabé slovo. Poněvadž jako nápad tady jako je během dne, respektive dnešní době, se stačí zpracovat, protože je toho mnoho strašně. Kolik je tady obyvatel na Jižním městě? Obyvatel je zhruba 100 tisíc, přes 100 tisíc. A příslušníků ve službě na těch 100 tisíc? Momentálně dva hlídkoví příslušníci, třeba na ulici, stála služba plus výjezd, stály služby, plus jeden vyhledavatel, který má takže to celkem? Pět lidí. Takže je to málo? No ne, málo, to je strašně málo. Je tady bezpečné bydlení nebo se bojíte? No tak bezpečno,
zatím až na to, že teda se nám pokusil dvakrát dostat na balkon nějaký zloděj, tak zatím se nám i na něho tady nic nestalo a bydlíme tady 12 let. No. Takže vykradený byt vás ještě nepotkal? Zaplať pambu zatím ještě ne, no. Jedna z nejběžnější trestné činnosti, vykradené byty. Tady tři na jednou. Anonymita sídliště potvrzuje, že příležitost dělá zloděje. Konec konců, kdo by nekrad, když na sídlišti o policistu nezavadíte. Nejsou lidi. Pachatelé tento slogan neznají, naopak u nich je nadbytek. Tady nastupují kriminalisté. Mimochodem s technikou, no jak to říci, ne právě nejmodernější. Ale to nebyly granáty, české granáty. České granáty fasované do tombaku. Jak je to s vaším technickým vybavením? Naše technické vybavení. Argentina, šteteček a ruce. Bloček? Bloček, tuška, to je všechno. A počet objasněných případů? No, počet objasněných případů je dost teda. Dobrý večer. Můžeme na okamžik, víte, co se tady vedle stalo u sousedů? Vykradli jim byt? Ano. Nebojíte se? Bojím. To vám můžu říct, že se bojím. Všimli jste si, byla půlnoc a přesto nám ta paní otevřela, aniž se zeptala, kdo je. Z jižního města se vracíme do centra. V metru nás chrání také příslušníci veřejné bezpečnosti a tak jsme se jich chtěli zeptat, jak se jim slouží. Až doposud jsme se setkali s vlídným zacházením a ochotou. Dobrý večer. Chcete nás vyhodit? Jsou vás. Ano. Běžte pryč. No tak my jdeme. Děkujem. Co tomu říkáte, pane kapitáne? No, nemělo by se to stát, tohleto. Vyhodili nás a tak se jdeme pobavit. Dobrý večer, tak kolik tam toho je? No, polovička. No. Už se poprali? Ne. Bere se to často? No, občas. A pomáháte při tom? No, tak pořádek tady musí být, jo. No. Pustíte nás dál. Jděte domů. Děkujem. Známý pražský podnik, Doména Podsvětí. Tady se společnost pobaví a pak se rozejde do noční Prahy. Je, berte mě, jak jsou. Vy nám zaplatíte tohle, co jsme zatazovali. Já každé ráno, když tu svodku, tak mě zaráží řada případů neuvěřitelné lidské naivity, protože podle mého názoru, ať už stav trestné činnosti na území Prahy bude jakýkoliv, kdyby se to povedlo z doznačné míry snížit, o čemž tedy nepochybuji, že se podaří, tak pokud se někdo vyrazí do Narcisu s 30 tisíci v náprsní kapse, ty tam předvede, pak odejde s nějakou ženou, se kterou se tam seznámil, tak nutně musí skončit v průjezdu s rozbitou hlavou, to stejně jinak nejde. A jsme u dalšího případu. Takových je v noci nepočítaně. Já nosím nůž, tak ho podříznu. Ale nic nepodřezávejte, to nemá, nebyla, to co on, že je čistý, teď on má víc o sezinu než já, ale... To ne, takhle to neřešte, to není... Co, že vidíš ženský, dělám hrajera, já se chovám slušně. Pořádku, ty to ale sere. Prostě, budu nějaký do roce, jo? Ty lidi nic nedělají na tebe. Budeme žvát, nebudem. Ale nešaj na mě, frajera, nešaj na mě, nešaj na mě.
vytočíme sondy o bezpečnosti v Praze, o pocitu bezpečnosti, jaký lidi mají, tak tady předpokládám, hlavně, že jste tady odsud, ano, že z toho máte bohaté zkušenosti. Ano, můžete nám k tomu něco říct? Oba dva, pojďte k nám. Je na brnění a na helmu, pane. Pojďte sem. No. Jak jste to říkal, na co to je? Na brnění a na helmu. Jak to? Jako prodávání tady. No, bála ale... jste se někdy hodně moc? No. Tak kdy? Skoro pořád. Tady to jinak nejde. Ne. Nesmíte jim ukázat, že se jich bojíte. V momentě, kdy jim ukážete, že se jich bojíte, tak jsou páni oni. Když jim neukážete, že se jich bojíte, tak se začnou bát oni. Kdybyste to viděl, tady pankáči, cigáni, to všechno přes ty řemeny, přijeli teda řetězy. Během 5 minut, jo. Ale jako nic, dál to tady sedělo, přestali prostě se prát. Jo, příslušníci odjeli a za zhruba za 10, za 20 minut to bylo to samý. Jo, to samý. Jedeme Vodičkovou ulicí. Člověk věci znalý raději přejde v noci na druhý chodník. Do kriminálních případů loupeže tak se odehraje právě tady před tím podnikem. No, to dost. No. To je z toho pramení, že my ty chromo nepustíme nútěr, no a oni tu nakradnou každý večer. Tak všetci, co vycházejí, tak každý má problém s tím. Takže vlastně vy děláte vyhazovače. No, asi to tak pojede. Takže se každý večer perete. Já ne. Já tu mám poriadok, já tu mám týdek. Ten vonku je, tak vonku já nepojdem predsa medzi nich, keď každý má britvu, nôž a pištole a všeličo. Tak takže se bojíte v noční Praze? No osobně, no, myslím, nebojím se, no ale není to bezpečné. Vykradený autobus, policie, svědek i podezřelí jsou na místě. Viděl jsem, jak otevírali ten autobus jako a vydávali z toho pasy barevný, žlutý a ty červený a byli v tom Pepsi-Cola a plzeňský a tak jsme upozorňovali, aby kde to sebrali a že něco oslovili. To vám řekli? Jo. Tak co jste udělali? Dát do držky. Co jste udělal? No, domluvili jsme jí s manželkou, aby to dali zpátky do té basy. No, nesli si to tamhle, když jsem pak koukal z okna, tak začali vybírat autobus jako znovu a jsem pak volal. Zavolal se 158. No. Točíme o tom, jak se lidi cítí v Praze bezpečně v noci. Vůbec ne. Co vy si o tom vůbec myslíte? Ne. Bezpečně, bezpečně. Bezpečnost v Praze neexistuje. Jo? Bezpečnost je v Praze jenom o toho, aby nás zavírala a házala na záchytky. S tím jsem se jiné zúčastnil. Záchytka to vím, že se zavřená. Ale my nic špatného neděláme. Neděláme žádný rozruch. Zajímavě o demokracii, že demokracie neznamená... Demokracie neznamená to, že by neexistovala bezpečnost. Demokracie znamená to, jako, že si každý trošku uvolnil, ale neznamená to, že by jako nás mohli absolutně zkontrolovat. Já hlavně v tomto případě se nestydím za to, že tady sedím. Já kdybych tam ten autobus vykrat, tak tady nesedím. Já jsem člověk se ukrat. Nám přišel cikán a prostě nám to mrzklo a utek. Tak jsme si to otevřeli a já se za nic nestydím. Tím, že jsem měl občanský průkaz, se za to nestydím, protože já jsem tady to... absolutně nic neukrát. Já tady sedím a víc mě zajímá. Situace není v žádném případě růžová, jak se s ní dostat, aby ta kriminalita poklesla, aby pachatelé nebyli, dejme tomu, tak sebejistí. Já bych řekl tím soustavným tlakem vůči pachatelům. To už se projevilo letošní rok, že vlastně se nám zvyšuje každý týden o procento přibližně, procento objasněnosti, dejme tomu na úseku vloupání do bytu, že se nám zvyšuje procento pachatelů, kteří jsou zadrženi při páchání loupeží a uliční trestné činnosti. Zřídili jsme k tomu účelu i speciální skupinu Centrum, která bude působit podle potřeby. To mě asi, že jedině soustavným tlakem z naší strany na to, jak my říkáme, kriminálně závodové prostředí nebo kriminálně závodové osoby, můžeme docílit toho, že tyto živly z Prahy vytěsníme a tím samozřejmě i preventivně zamezíme páchání trestné činnosti. Pane doktore? No, já k tomu mohu v podstatě jenom potvrdit to, co říká to, co bylo řečeno, protože podle mého názoru to doba půl roku postačuje jenom k tomu, abychom konstatovali, že narůstá kriminalita, ale ještě přesně nemůžeme zhodnotit, nakolik se nám daří s tímto faktem vyrovnávat, protože ty případy, jak nabíhají, jak jsou objasňovány, jak jsou předávány prokuratuře, souzeny, to znamená, my tak někdy na konci roku budeme vědět, kolik toho narostlo, ale kolik jsme toho také stačili zlikvidovat nebo tedy respektive potrestat. A to samozřejmě do určité míry zase bude korektiv nazpět, protože teď v těch prvních měsících to možná
scéna opravdu vypadalo, že si každý může dělat, co chce, ale ono řada lidí zjistí, že to tak vůbec ve skutečnosti nebylo a řada lidí na to taky doplatí. Občankou, druhý den jdete do práce a podobně. Dopracujete teď? Nemůžete se hnát. 4 měsíce už pomalu. Mám už nějakou. A mám z čeho žít. Máte. Dobrý večer, můžu vás na něco zeptat? Prosím. Nemáte v Praze v noci strach? Nebojíte se? Podle toho, kde se vlastně nachází momentálně, třeba tady v centru, ne. Tak tady nezpět lidi vás vyberou zase znova. Kde se vám to stalo včera? Tady na co, na hoře. Na Václavák? No. Co vám sebrali všechno? Všechno bomba dopady, já jsem tam peníze, doklady, a občanku jsem tam měl, měl jsem tam průkazku na tramvaj, to invalidní a všechno komplet. Kolik tady našlapete kilometrů? Jo, počítali jste to? Ještě ne, ale se nepočítá kilometrů. Jak už ho sloužíte? Práce. A můžu se vás zeptat, proč jste na to šli? No, je to práce sedm, ale je to zajímavé. A vy? Tak já jsem k tomu měl své osobní důvody a bych tady nerad jako rozváděl. Tak. A nejste zklamaní tou realitou, která je? No řekl bych vám, představoval jsem si něco jiného. No, ale musím se smířit s tím, co je. Ale když vám řeknu, že tyhle ty zákony na to jako na krádež a na to jsou nepostačující a s tím by se mělo něco dělat, ne jako, že si říkají, že my špatně sloužíme, jo, tak to je něco jiného. Ale když nejsou na to zákony, když ho prostě nechytíte u toho, že krade a nemá tu peněženku v ruce, tak nemůžete nic dělat. Pak je to zbytečné. Prostě musíte změnit nejdřív zákony a potom se musí něco dělat. Potřebujeme sebejistou policii, takovou, která nás bude opravdu chránit. Policii, která má k tomu všechny prostředky, od technického vybavení až po kvalitní zákony. Policii, kterou už nepůjde zneužít k politickým machinacím. Setkali jsme se převážně s příslušníky, kteří slouží poctivě a zodpovědně, jenže hodně věcí jim znepříjemňuje život. Nikomu neprospěje atmosféra, kdy se slušný člověk bojí, že si na něj lump bude stěžovat ve jménu demokracie. V opravdové demokracii hodně záleží na všech slušných lidech, jak se dokáží dát dohromady. A slušných lidí přece musí být většina. Sondy se mnou ve studiu pozorně sledoval plukovník Petrásek, první náměstek ministra vnitra České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pane plukovníku, jako už bych teď slyšel některé diváky, jak říkají, to dříve nebývalo. Řekněte mi, je ten nárůst kriminality takovou nutnou daní přechodu, jak říkáme, od totality k demokracii? No, tak ten nárůst té kriminality je skutečně veliký. Mnohem větší, než kdy v minulosti býval. Něco můžeme připsat na tu současnou situaci, ale faktem je, že i postupem doby to právní uvědomění našich občanů je menší a menší. Na druhé straně některé ty věci se těžko řeší, protože těch příslušníků je málo, vztahy mezi lidmi nejsou také na dobré úrovni a celkově to ústí k tomu, že té trestné činnosti je víc a víc. Já jsem třeba už při psaní komentáře měl takové problémy, zda říkat bezpečnost nebo policie, a musím vám říct, že to druhé mi pravda přijde lepší. Takže kdy už konečně přestane po ulicích chodit bezpečnost a v ulicích bude opravdu bezpečno a nás bude chránit policie? Pokud vím, připravuje se nový zákon o policii. No, bude záležet na tom, jak rychle ty práce na tom zákoně budou. Zatím jsme provedli ty první úkony, to znamená, udělali jsme návrhy v České republice. No, věřme, že ty práce budou hotovy rychle. Řekněme, co se změní. Přijatý by to mělo být na podzim. Uh-huh. Změní se to, že ten zákon bude dávat jednak občanům větší záruky, že ta policie bude svoji práci dělat tak, jak má, a na druhé straně bude dávat i větší jistoty těm příslušníkům nebo těm policistům, aby věděli, jak se mají a čím se mají řídit, aby prostě měli i takové ty právní záruky. Takže už zmizí to, aby na jižní město v noci bylo všeho všudy 5 policistů.
to samo sebou zákon o policii sám nevyřeší. Důležitý bude, abychom provedli další organizační opatření a ty si budou vyžadat nemalé prostředky na síly i na finance. Ovšem máme připravené návrhy, jakým způsobem to co nejlépe řešit, aby ta veřejnost byla uspokojená, aby se cítili občané bezpečněji. Vy nemáte dostatek příslušníků veřejné bezpečnosti, to už není žádným tajemstvím, to se ví, že ty síly na ulicích chybí. Na co je nalákáte? Přece nemůžete brát každého? No, na co je ono, nejde ani o to lákání. To je taková práce, že je potřeba, pane redaktore, aby přišel ten člověk, který má o to opravdu zájem. Práce toho policisty, to není otázka hodinová. To je, já neříkám, že by to muselo být poslání, ale faktem je, že ten, kdo chce dělat policistu řádně, musí tomu věnovat všechen čas a musí se tomu věnovat celé. Jinak žádných výsledků nedosáhne. A to, jestli slouží na ulici, jestli slouží v uniformě, nebo jestli slouží v civilu, to už není podstatný. Dřív byla taková situace, že vlastně v každé ulici nebo rajonu ty místní obyvatelé znali toho svého četníka. No, to je správný. I s tím v novém zákoně počítáme. Chceme kromě toho, že budou zřízena obvodní oddělení, ty, co se jako u veřejné bezpečnosti rušili, tak kromě toho počítáme s policejními stanicemi. To znamená, to budou stanice, kde budou třeba jenom 3 nebo 4 policisté, ale budou mít k těm občanům blízko. A nakonec i ten občan bude mít blízko tam, když se něco stane, nebude muset jet z 15-30 kilometrů, ale bude mít toho příslušníka nebo toho policistu, bude ho mít v místě. No tak já vám děkuji za rozhovor, věřme, že se vše v dobré obrátí a že už policie, bezpečnost nebude nikdy zneužita k nějakým politickým machinacím proti nám, občanům. A vám, vážení a milí televizní diváci, ještě připomenu naši adresu, na kterou nám můžete psát své připomínky, náměty. Jsou to sondy Československá televize, Jindřišská 16, Praha 1, 3 jedničky 50. A to je pro dnešek opravdu všechno. Naschledanou.